malá skupinka mladých lidí z Česka doputovala do Toronta. Přinášíme našemu žďárskému setkání střípky dojmů a několik myšlenek svatého otce. I přes stáří a nemoc Jan Pavel II. K jezeru Ontario přijel, aby mladé povzbudil v naději, kterou jim život s Kristem přináší. Sešli jste se v Torontu z pěti světadílů, abyste slavili svůj světový den. Vám tedy patří můj radostný a srdečný pozdrav. Často jsem vás v modlitbě jednoho po druhém představoval Pánu, aniž jsem vás znal. Ale on vás zná a osobně miluje. Představoval jsem si vás, jak kráčíte ve stínu kříže jubilea na této velké pouti mladých, jež přechází ze světadílu na světadíl a chce sevřít svět do náruče víry a naděje. Bulgaria, Croatia, Czech Republic, Denmark. Dnes tato pouť dorazila sem, na břeh jezera Ontario, jež nám připomíná jiné jezero, totiž Tiberiacké. Na jehož břehu se Pán Ježíš obrátil k prvním učedníkům s úchvatnou výzvou. Někteří byli pravděpodobně tak mladí jako vy. Drazí mladí, mnoho lákavých návrhů se na vás valí ze všech stran. Mnozí vám říkají, že radosti lze dosáhnout penězi, úspěchem, mocí. Člověk je stvořen pro štěstí. Vaše žízeň po štěstí je tedy oprávněná. Na toto vaše očekávání má Kristus odpověď. Žádá však od vás, abyste mu důvěřovali. Pravá radost je výdobytek, kterého se nedosáhne jinak než dlouhým a obtížným bojem. Kristus vlastní tajemství vítězství. Dnes vás volá, abyste byli solí a světlem světa. Jeho volání vždycky vyžadovalo rozhodnutí mezi dobrem a zlem, mezi světlem a temnotami, mezi životem a smrtí. Horské kázání vytyčuje trasu tohoto putování. 8 blahoslavenství, to jsou ukazatele podél cesty, kteří ukazují směr, jímž je třeba jít. Je to strmá cesta, ale on ji vykonal jako první. A on je také ochoten znovu ji vykonat s vámi. Řekl jednoho dne, kdo mě následuje, nebude chodit v temnotě, ale bude mít světlo života. A při jiné příležitosti dodal, to jsem k vám mluvil, aby moje radost byla ve vás a aby vaše radost byla úplná. Mladí, nezapomeňte, Kristus vás potřebuje, aby uskutečnil svůj plán spásy. Kristus potřebuje vaše mládí a vaše velkorysé nadšení, aby jeho hlásání radosti zaznělo v novém tisíciletí. Pane Ježíši Kriste, prones ještě jednou svá blahoslavenství před těmito mladými. Učiň z celého jejich života zářivý odlesk tebe, který si pravé světlo, jež přišlo na tento svět, aby každý, kdo v tebe věří, nezahynul, ale měl život věčný. Během vigilie dnešního večera přijmeme Kristův kříž
svědectví Boží lásky k lidem. Budeme vzývat z mrtvých vstalého Pána světlo, jež září v temnotách. Budeme se modlit žalmy a opakovat táž slova, která pronášel Ježíš, když se obracel k Otci během svého pozemského života. Pohleďte na Ježíše, na žijícího, a opakujte mu prosbu apoštolů. Pane, nauč nás modlit se. Modlitba bude solí, která dá chuť vašemu životu a nasměruje vás k němu, pravému světlu lidstva. Tisíciletí bylo zahájeno dvěma kontrastními scénami. První bylo množství poutníků, kteří přišli do Říma na velké jubileum, aby prošli svatou bránou, kterou je Kristus Spasitel a Vykupitel člověka. Druhou byl úděsný teroristický atentát v New Yorku, obraz světa, v němž se zdá, že převládá dialektika nepřátelství a nenávisti. Vnucuje se dramatická otázka. Na jakých základech je nutno stavět novou dějinou epochu? Vy jste muži a ženy zítřka. Ve vašich srdcích a ve vašich rukou leží budoucnost. Vám Bůh svěřuje obtížný, ale úchvatný úkol s ním spolupracovat na vybudování civilizace lásky. Nakolik bude opravdové vaše přátelství s Kristem, natolik budete dětmi světla a stanete se pak světlem světa. Pravé světlo. Ty osvěcuješ každého muže, každou ženu a každé dítě. Per luce, tu illumini tutti gli uomini, le donne e i bambini. Vieni e scaccia tutti i pregiudizi. Jak pěkná je píseň, která tady zaznívala v těchto dnech. Světlo světa, sůl země. Buďte pro svět podobou lásky. Buďte pro svět odleskem jeho světla. To je nejkrásnější a nejcennější dar, jaký můžete dát církvi i světu. Papež vás doprovází, to víte, svou modlitbou a láskyplným požehnáním. Vy jste mladí a já jsem starý a trochu unavený. Avšak ještě se ztotožňuji s vašimi nadějemi. I když jsem žil uprostřed mnoha temnot, pod tvrdými totalitními režimy, viděl jsem dost, abych byl neotřesitelně přesvědčen, že žádná těžkost, žádný strach není tak velký, aby mohl úplně udusit naději, která neustále vyvěrá v srdci mladých. Pane Ježíši Kriste, učiň z nich nový lid blahoslavenství,
aby byli solí země a světlem světa. Osou 17. setkání mládeže byl kříž, který s mladými křesťany putuje po celém světě. Máme to štěstí, že jsme si ho tentokrát přivezli přes Prahu sem k nám do Žďáru. Jistě by se o Torontu dalo vyprávět hodiny. Ale jsou mezi námi ti, kteří tam byli. Tak ať teď mluví zase oni.